Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Na konferenci Build předvedl Microsoft hlavní novinky Windows 8.1. Vylepšený operační systém vrací tlačítko Start, umí nastartovat rovnou do desktopu a vylepšuje práci nejen v prostředí Metro, ale i pro běžné desktopové aplikace. Už nyní je možné stahovat preview verzi nového systému, není ale ještě k dispozici v české verzi. Build je ale hlavně konferencí pro vývojáře, představeno tak bylo Visual Studio 2013 s novými funkcemi pro ladění na co nejnižší spotřebu aplikací. Na vývojáře cílí také uvedení platformy Bing, tedy kompletního rozhraní pro vývojáře, kteří mohou integrovat do svých aplikací nejen vyhledávání na internetu, ale třeba i rozpoznávání hlasu. Nvidia představila nový model grafické karty pro střední třídu GeForce GTX 760. V případě této karty tak nejde o co nejvyšší výkon, ale o nejlepší poměr cena výkon. GTX 760 si v testech vede velmi dobře, v některých případech podává o trochu vyšší výkon než Radeon HD 7950, někdy je ale mírně pod ním. Nesmíme ale zapomenout na to, že GeForce GTX 760 je levnější s cenou okolo 6000 korun. Výkon karty je ideální pro rozlišení Full HD, u některých her si ale bez problému poradí i s vyšším rozlišením. Funkce Map Street View od Google už dávno není jen pohled z ulice, jak by si někdo podle názvu mohl myslet. Google své fotografie vyhnal na vrcholky hor či do muzeí. Nyní si tento projekt připsal další zajímavé místo. Nejvyšší stavbu světa, mrakodrap Burj Khalifa. Na snímání budovy zabralo 3 dny a můžete se podívat také na provozní místa, kam byste se jako turisti dostali těžko. Se Street View se dostanete až do 154. patra. V pondělí se na dobro odmlčí Reader, doposud nejpoužívanější webová RSS čtečka. Zdá se, že Google své jarní rozhodnutí už opravdu nevezme zpět, nezbývá tedy než přejít jinam. Naživě jsme zveřejnili přehled vhodných náhrad, na poslední chvíli ještě přicházejí čtečky od Dig a AOL. Zatím je nejúspěšnější služba Feedly, která má již aplikaci pro mobilní platformy. Samsung představil novinky v oblasti hybridních tabletů, přičemž největší pozornost poutal hybridní ATIF Q. Navzdory malé tloušťce ukrývá dvojitý kloub pro polohování do nezvyklých poloh a hlavně obsahuje IPS display s obdivuhodným rozlišením 3200x1800. Netradičně je kromě Windows na počítači i systém Android. Na trh tento zázrak přijde v září, cenu ale zatím Samsung neoznámil. Holandská hostingová společnost LeaseWeb, u které si Mega Upload pronajímal okolo 630 serverů s petabajty dat, oznámila, že vše z definitivní platnosti smazala. Nenávratně pryč tak jsou zejména data evropských uživatelů. Mega Upload si také pronajímal hromadu serverů v americkém datacentru Carpathia. To je nicméně na své náklady i nadále uchovává a čeká, až rozhodne tamní soud. Edwarda Snowdena se po vzoru Juliana Assangeho stává další kybernetický psanec na útěku. Krátce poté, co na veřejnost unikly zprávy o tom, že Spojené státy požadují po Hongkongu vydání Snowdena zpět do Ameriky, opustil Snowden ostrovní zemi a přes Rusko bude pravděpodobně žádat o politický azyl v Ekvádoru či jiné zemi. Zatím ale tráví čas v transitním prostoru letiště Šeremetěvo a Rusko jej do USA vydávat nehodlá. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ale ještě můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.